Hydra je hra na Lynx. Já doufám, že to bude letadlovka, ale moc tomu už nevěřím, protože na Lynx asi moc letadlovek nebude. Ale uvidíme. Ježíš Maria, to nebude letadlovka. To bude nějaká vodovka. To bude 3D simulátor nějakých člunů na vodě. Nebudu už si myslet, jako jsem si často myslel, že to bude 2D, protože to bude určitě 3D. Easy, medium, hard. Aha, no tamhle jako pojedu na sucho, nebo co? No to je nějaký vznášedlo, ne? Tamhle normálně jezdím po suchu. Tady taky. Aha, zajímavé. Tak uvidíme, co to je. No tohle není moc plynulej posun, teda Mutant Virus. Hodně štěstí. Tak jo. To nevypadá jako vznášedlo. Já jsem obdržel mutantní virus. Můžu střílet, ale nejedu. Cože? Co to má znamenat? Já šipkou dolů, jedu dopředu. To jsem měl asi rozstřílet. Nějaký balonky. Stačí držet? Nestačí. Balonky si mám asi brát. Nevím teda, proč to má takhle otočený. Game over. Otočený ovládání. Tak to bylo rychlý. To jsem teda nečekal ani já. Tak, oni mi dají virus a já jedu šipkou dolů. Dobře. Tohle to jde sebrat. Balonky sebrat dolů. Nevím, jestli teda sbírat mám, ale asi jo. Tohle jsou asi nějaký nepřátelský střely, ne? Můžu poříct, co to je. Vypadá to tak nějak jako ohnivě. Jdu furt na plný plyn. Tamhle vpravo mám trojku. Au. Někdo mě předjel, nějaký černý. Jak? Teď se musím mu. Jak? Že nemám benzín. Čekat, to vybírat tady ty věci. Zastřeli tuhle tu věc. Tak teď mi zase došlo palivo. Tak to, čemu jsem se vyhejbal, to budou asi paliva. Dobře, tak ještě jednou. Pauza na Linksu funguje spolehlivě. V konce si můžu pauznout ty úvodní titulky. Tak znovu. Takže vpravo. Ne, vlevo to bude asi rychlost. A vpravo to červený to bude asi palivo. Je mi to tady ty kuličky, co sbírám tohleto. Zase nestihnu kouknout. Vypadá, že ne? Se mi dá. A jak to, že letí ty balóny tamhle nahoře? A můžu něčím určitě skákat. Já si dochází palivo. To jsou nějaký peníze, na tom je dolar. Čekaj. Tak já nevím. Dolů jedu, do stran zatáčím, dopředu brzdím. Pak jedním tlačítkem střílím. A pak mám ještě 3 tlačítka, ale. Chci to připojit. Tohle to tlačítko. Jo, tohle je To není skákání, to je... Jo, je to skákání. A proč tamhle mám jedničku, když se beru tohleto? To mám z... Mám z. To byl virus, ten co mě asi sebral. 3. Jo, to byla dvojka. Dobře. Tak to mám sbírat. Mám 3. No, to jsem všechno sebral. Zelený. Zelený by mohl být... Tohle. Jsem tam dojel. Jo, to je zeď. To je nějaký zkažený, ne?
stojí. Nějaký trpaslík ve vodě, nebo co, kouká mu hlava. Jsem rád, že se tomu vyhnu. Tady něco červeného. Mně se dochází palivo. Tady je virus. Jsem chtěl vyskočit. Tak takhle to nepůjde, nejdřív musím zjistit, co mi dodává benzín. Když sbírám ty červené věci, tak se vpravo zvyšuje to číslo dole. To je nějaká volovina. A hej, tam mám právě to palivo. A pak jsou tam ještě zelené věci. Já jsem se nepřipojil. Co když to chvíli nechám, třeba mi to... Neukáže mi to nic, na to si musím přijít sám. A jedu prostě pomalu. Dám si easy. Virus. Dobře. Když nic nebudu dělat, tak myslím, tamhle nahoře je virus. Proč je nahoře virus? Jo, to je jako, že mám jeden sebraný. Zastavím a stejně mi ubíhá palivo. Proč tam mám dvojku, když tohle seberu? Nic mi to nedalo. Tohle jsou prachy. Dalo mi to trojku, ale nedalo mi to palivo. No zase přidávám dopředu, takový nesmysl. Tady je zelená věc. To jsem si nestihl všimnout, protože oni to tady blokují. Nejsou to náhodou jejich střely. On mi ulít ten virus. Už ho nemám. Proč tam nemůže být normálně F jako fuel? Tohle bude složitý teda. Musím pochopit. No, to mi zvyšuje tu hodnotu. Tohle jsou nějaký prachy, ke kterým jsem se ještě nestal. Zelená věc nevím, co je. Zelená věc bude palivo asi. Zelená věc mi zvyšuje červený palivo. Jinak nevím. Můžu vyskočit. Že to se dělá nějakým bočním tlačítkem, vůbec nevím proč. Zelený. Jo, vypadá, že to zelený je palivo. Budu tomu věřit. Ale dopředu se nepřidává. Tady je palivo. Jsem si ho vzal. Jo, tady jsem minule byl. Asi. Vypadalo to nějak divně, nějak neznámě. Jsou prachy, prachy, prachy. Tohle je, nevím co, tohle palivo. Jsem krásně objel to palivo, ale to se musím pochválit. Když byli nahoře, tak jsem byl dole, no, a obráceně. Mám vůbec ty prachy nahoře brát? K čemu mi to je? Ulít mi virus. Třeba se brát. Tak, mám ho, no, jenže mi zase ulít. Nachází palivo, ale já už jsem dál. Dobrý. Co to je? Do baráku jsem zajel. Ženská. A druhá taky. A má zbraň? A vpravo. Nějaká vojanda. Já teďka vysázím prachy a virus. Bonus 32 tisíc. Jo, víš, co to je? Palivo. Asi jsem měl zatočit. No to byl bonus. Další bonus. Asi. Já nevím vůbec, co to bylo. Takže tady si můžu něco konečně koupit za ty prachy. Uzina, plamenomet, palivo. Boost nechci. Kolik mám? 42 tisíc, jo. No tak asi nekoupím palivo. Jenom jedno. Aha. Pak si vemu ještě uzinu, pak si vemu ještě plamenomet a ještě boost. A je to. Tak co tady máme teďka? Máme nějaký korunovační klenoty. Povezu. Hodně štěstí.
to furt nevím, co to je. To jsou nějaký poldové asi. To jsem asi záporák. Větev. Která nejde teda vytočit. Jsem vzal zpátky. Vzducholeď jsem sejmul. Já nemám ty klenoty. Už je mám zpátky. Já nechci střílet tady ty blbce. Já jsem chtěl vyskočit, kdyby to dělalo jenom to, co chci. On to hrozně zrychlí. Skoro myslím, že mi to pomáhá. Že teď mi to nedalo nic. Já nemůžu vyskočit. Asi nemůžu skákat, jak se mi zachce. Takže teďka to šlo zase. Mám Uzi. Jak se to projevuje, že mám Uzi? Se si nedozvím, jak to koukám. Teď jsem si vzal plamenomet. Vzal plamenomet a stejně mi to střílí úplně stejně. Co to mám znamenat? Stejně nějak jinak střílí? Ne takhle. Au. Počkej, zase ještě jenom to Uzi. Aha. No. Teď žádný palivo není. Co mám dělat? Došla asi Uzina. Teď to nic nedělá těm nepřátelům. Co to je za blbost, ten plamenomet? Už nic stejně nemám, tak... Tím dá aspoň něco trefím občas. Už mě se dochází palivo, ale sebral jsem zelený. Ježíš, doufám, že mám nekonečno pokusů. Zelený palivo. Poklady mám. Co když dolezu do cíle a nebudu mít to, co mám víst. Mě to vždycky když vybouchnu, tak to ztratím a musím to dohnat. Jak to? Ježíš, mě došlo palivo, už jsem tam byl. Teda jenom v části, no. A to bylo tím, že jsem... Znova jedu. Že jsem tam řešil ty speciální zbraně. Teďka mám Uzi. Nepoužívám Uzi. Připravený prst. To ovládá se to hrozně. Sakra, ono to došlo. No tohle to nechci. To nebudu používat, protože nevím, co se s tím dělá, co se s tím nedá vůbec nic trefit. Radši vyskočím nahoru. Krucinál. Se taky tou Uzinou, nebo tou speciální zbraní se střílí úplně jiným tlačítkem. Je hrozný. A nějaký ten parchant černý vždycky. Dobrý. Pokračujeme dál, tak jsem zase na tom otevřeném moři, nebo co to je. Zkusím, já nemůžu vyskočit teďka, já můžu vyskočit asi jenom, když jsou tady ty balóny. Tak jde vyskočit nahoru. Jinak to nejde. Někdo jede. Někdo mě sejmul, když jsem chtěl sejmout já jeho. Tady je palivo. Vždycky jsem to vykličkoval. Já zrovna, když se mi daří sbírat paliva, tak mě tady zabíjejí všichni. Teď jsem mohl vyskočit. Ježíš, tam taky byl někdo. Klenoty jste mi sebrali, už je mám. Doufám teda. Já s tím sledovat. Tak. Jsem tady. Jo. No, teďka jsem ještě někde, kde jsem nebyl. Tady by měla být ta druhá část. Tady je palivo, tak. Vyskočíme, jak to, že neskáče? Já se nemůžu zabít, že dojedu do strany, úplně na sucho. Palivo. Ne, že bych si stěžoval. Tak já nevěděl, čím se skáče.
tím bočním tlačítkem. Takže já nemám... Já je nemám. Tak teď se to dozvíme. No, já zase jsem tam přijel a nemám klenoty. Mě odpráskne ta ženská s kulometem. Se ke mně točí zády, ale neodpráskla mě. Tak dobrý jo, bonus. No to byl skokánek asi. Palivo, palivo. Skokánek. Prachy, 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 prachy. Palivo, palivo. Tentokrát si mám palivo, tak jsem si ho nevzal, zabil jsem se, to bylo dobrý. To byla dobrá volba. 62 tisíc. Co tady máme navíc? Štít, šestisměrný střílení. To zní dobře. Si mám teda palivo. Antigravitace. Palivo. Šestistřílná, štít. Ty gravitace a boost, no, to asi dopadne blbě. Tak já si to taky koupím. Tak. Takže co teď? Nukleární zařízení. Čím dál, tím lepší. Takže šestistřílna. Hezky. Tak to je pěkný. Co to je za buldozer tohleto? Válec. No, že by to bylo nějak přesný. Ten válec mě trefuje furt. Pojďme vzduchem radši. Je méně nebezpečné. Válec. Teď jsem se zabil sám o stěnu, už jsem říkal, že nejde. Mě to ukrad. Jsem musel zabít, aby mi to vyzradil zase. Vysadil zpátky. Ne, plamenomet, kde jsem to vzal? Jak to, že to mám? Já to nechtěl. Štít. Antigravitace. Použijeme antigravitaci. Můžu používat teďka. Au. Teď mě nemůžu přidat. Jsem se nerozjel. Kde je ta antigravitační, teda nukleární, nebo co to mám vlastně vzít tady? To auto. Černý na vodě mi to vzalo. To mám? Já to nemám. Byl za mnou, tak jak jsem mu to měl vzít? No, vidíš, brzdí. Teď, tady. Tak, ježíš, já jsem si to zase nevzal. Vrtulník. Nesejme nic. On mi to dovez, že přede mě hodil díru. Jsem vyskočil. Co to je za minu? No, konečně. Jsem si chtěl změnit. Lamer štít. Štít si vemu. Aha, musím držet. Pak mám asi nějaký štít. Teď jsem to nedržel, no, tak... To nemám, nebo co? No. Nesmrtáme tě. Jenže já to nenesu zase. On je někde za mnou, no, už je přede mnou, už to tady vyložil hezky. Radši projedu takhle se štítem, tak. Štít je dobrý, ten se mi líbí. Konečně pořádná věc. Co to je, jak už to nešlo zabít? No, štít chci, furt. Jsem doma. A nesu to, bude mít radost ženská. No jo. Jsem 1500. Teď bude bonus. Palivo, palivo, palivo. Skok. Prachy, prachy, prachy. Prachy. Zajímá se, se to dá dojet. To se nedozvíme. 10 tisíc. Jsou nějaký nějak málo štědrý. Homer. No a děčky asi. Nukleární raketa. Já chci štít rozhodně. Potom chci palivo.
potom chci nukleární raketu. Musím asi šetřit na další kolo, abych měl třeba na ten štík, protože ten je dobrý. No, kde já jsem? Tamhle dole, jo. Ne. Já nevím z té mapy, kde jsem. Nebo tuhle tu celou trasu jedu. Asi ne. No, nevím. Tamhle jsou nějaký dvě černé tečky v prostředku té trasy. Takže nevím, kde jsem. No, ale někde na trase. Tak, co povezu teďka? Satelitní systém. Tak já si tady navolím. No, nechci, tohle chci. Teď to hodím. Nukleární bombu. Všechno bouchlo. Znova. Akorát, že já to nevezu. Tak už to vezu, nevezu. Je to pořád někde za mnou. V tom černým autě teď. On to hodí vždycky do prostředka. Asi to nevšimnu, že je to v prostředku. Tak palivo, to si vemu. Další palivo, hodíme bombu. Tady toho moc. Už to nemám, ale už mám štít. Projeď. Dobrý. První etapa je za mnou. Tuhle etapu nemám rád. Tady ty krtky ve vodě. Au. Zase uniká. No, už to mám. Takže teda tady projedu takhle. Tam nějaký člověk na ostrově, nebo co? Já jsem sejmul s tím ostrovem. To už není v pohodě. Jak to, že jsem měl ten plamen, blbej. Nikdy nechci ten plamen. Sebrat, sebrat. Jo, vezu to. Já jsem někde ve sněhu. Letadlo nějaký divný mě sejmulo. Mně nenapadlo hodit štít. Takže příště, až něco uvidím, házím štít. To vidím vlevo. Myslel jsem vpravo. Všechno po mně střílí. A ty tady střílím štítem a divím se, že to nestřílí. Tady je to zlý. Já bych chtěl vyskočit, jenže se skáče tím bočním blbým tlačítkem a to se blbě trafuje. Jak to, že mě předjel? Ten černý. Trošku mám. A konečně konec. Už je úplný konec, nebo ještě něco? Úplný. Uf. Ženská bude mít radost. Vysázím prachy. Mě by zajímalo, jestli má radost, že jsem přijel naživu, nebo že jsem přinesl tu věc, nebo že jsem tam vysázal prachy. Co to je? To bylo něco, já to chtěl sebrat. Nula. No, tak to, teď si toho moc nekoupím. 7500. Ani palivo si nekoupím. Takže myslím, že jsem skončil. Nic si nekoupím. Tady byly nové bomby. No, to by bylo určitě zajímavé. Tak, co teďka? Laser rifle. Laserové pušky. Já tu mapu nechápu. Nemůžu ukázat jako šipku, kde jsem třeba. Dobře, jdeme na to. Pušky, naloženo. Stávám ten plamenomet. Štít mám ještě, ale. Můžu teď. No, už asi nemám. A nic jiného taky nemám, takže si vyskočím. Zajmul jsem vrtulník.
chci ještě taky vyskočit a mačkám tady úplně jiný tlačítka. Tak, teďka si chci vyskočit. Nic jsem mačkal správný, ale z nějakého důvodu to neskáče. Člověk na ostrově, aspoň mi to tak připadá, ono to bude určitě něco jiného zase. No, a teďka to nemám, ale nejsem ještě v cíli, ženská to o tom neví, to je ještě dál. To je ten buldozer, který mě zase sejmul. Tak mohu asi střílet rychlejiš takhle. Buldozer, no, měl se sejme. Jsem utek do nebe. Kdyby mi to vyšlo. Už mi to nevyšlo. Kolik těch buldozerů tam je? Co s nima mám dělat? Do nebe, když to jde, že ono to většinou nejde. A jsem doma. Buldozer jede. Cože, nejsem doma ještě. Tak teď jsou tady nějaký pouště a pyramidy. Nahoru, jsou prachy. Můžu sbírat prachy. No, jsem střílel na konec. Do začátku sice ne, ale pak už jo. Sebereme pušky, jdeme do nebe, tam jsou prachy. Proč nemůžu jít do nebe? Teď mačkám nebe jako blázen. No nejde. Já prostě z nějakého důvodu. Já už to asi chápu. Teď jde, no, už to chápu, no jo. To jsou ty čísla pod tím palivem. Tolikrát já můžu vyskočit. Takže teďka tam mám nulu, nemůžu vyskočit vůbec. No tak proto to někdy šlo, někdy ne. No. Vezu pušky, ženská bude mít radost, je to dobrý. Teďka nezmrvit bonus. 22 litrů. No, to protože jsem skákal a sbíral ty balóny nahoře. To nezbírá, to jsem sebral minule. Ale mohl bych to sestřelit třeba. No, nějaký balóny pozbíráme. A zase do té kraviny jsem naboural. Do toho, nevím, co to je, ale... Minule jsem to sbíral, teď jsem do toho naboural, takže co tady mám? Atomovku a teďka už stojí 20 litrů, to už nechci. Přeči koupím teda palivo. Štít. Uzinu ne, boost ne, homer. A to nemám. Tak nic. Ne, to je záhada, tato mapa. To je asi celá mapa, kterou já teďka projedu. Takže začnu někde, třeba tamhle vpravo. To bude jeden úsek, druhý úsek, třetí úsek, čtvrtý úsek, to je blbost. Byly maximálně tři úseky, ne? A proč jedno je čtvereček s tečkou a něco je čtvereček celý? To je záhada tohleto. Počítačový systém. Povezu. Tak nulakrát můžu skočit, musím se tady ty skoky nazbírat. Nějaká zlá loď. Hned jsem počítač vyhodil do vody. Já nemám skákání, nejde tady sebrat, pořád jenom jsem mrtvej. Nějaké palivo úplně zbytečný. Tady je skákání, mám skákání. Hop. Jestli jsem sebral prachy. Ale nemám počítač. Už ho mám. Teď jsem sice nemohl skočit, protože nemám skákání. Dejte mi počítač. Zase někde za mnou. A zabrzdím. On už mě asi nepředjede. A tady to nevadí. Předjel mě. Já myslel, že to jde sestřelit. Tady je blbý, že některé věci nejdou sestřelit, jako třeba tohle ta díra ve vodě, nebo stromy přes vodu. Já se to furt snažím sestřelit a nejde to. Zabije, to je jasný. Mám chvilkovou nesmrtelnost, takže aspoň v tom je to dobrý, že i když neblikám, tak
chvíli po smrti můžu ještě projet nějakou překážkou. Teď jsem zase naboural do té zelené věci na boku. Seber to, ať má ženská radost. No, tohle je zase další úsek, už je třetí. To jsou bonusy na zemi. Skákání? Proč je to tak blbě tamhle vpravo dole, abych tam vůbec neviděl? Nemám. Stačí počítat s tím, že nemám. Mám zase v prostředku nepřítele, já nemám šanci ho obět. No, to byly prachy, já jsem se toho tak bál, že jsem to radši oběhl. Dochází mi palivo. Tady mám štít, vůbec ho nepoužívám. Ano, jsem v cíli naštěstí. Nejsem, ježíš, ono to opravdu bylo tak, jak jsem říkal. A aspoň mi to doplnilo palivo, tak aspoň takhle. Si to vyskočím pro prachy. Zároveň trošku zrychlím, to jsem jich moc nesebral teda. No jasně, do mě, střelte do mě klidně. To jsem si chtěl vzít, já myslel, že je to díra ve vodě, on to byl ten počítač, co mám vozit. Mám štít, jak to, že jsem mu nemohl, jsem to mačkal a nedělalo to, teď to nedělá nic a držel jsem štít. Nefungujou věci, které mají fungovat. Co je, mě došlo palivo, ne. Když jsem se do toho zrovna dostal. Game over, ani to není vidět, když je to bílý na bílém. Ale můžu se připojit. Se odsaď. Takže palivo je tady nejdůležitější. Takže stokrát umřu, nebo všechno, co se mi tady stane, to je úplně v pohodě. Nebo že ani nedovezu tu věc, kterou vezu. Mám jí dovíst. Ale jakmile mi dojde palivo, tak konečná. Skočím, už tady se napárat, tady mi to donesou přednost. Tak, kdy to říkám, teď mi to vysadil před nosem. No, konečně tady mám skok. Asi nevím, kde mám klávesu na skákání. Potřebuju to vědět. Až tady bude něco nahoře. Díra, druhá díra. No, zase se nevyhnu. Když to vím, vidím všechno, prostě se nevyhnu. No, jsem se ani teďka nesnažil vyhnout, protože... Nějaký hořlavý díry. Palivo, to se hodí. To se radši zabiju. To mi neseš tu věc? Ježíš, já jsem myslel, že je hodný, že do něj můžu nabourat. Dobře. No, už to zase vezu, počítač. Palivo jsem si vzal, co jsem zase chcí. Já mám připravený tlačítko na skoku. Ale neměl bych ho mít radši na tom štítu. Asi měl, tak na to koukám. No, na poslední etapa. To nebude, to je předposlední. Skok potom, palivo, prachy, radši jsem hodil skok, protože už mě to nebude trápit. Netrefí ho to, jasně do něj střílím a nic. Minul jsem to. Jsem zapnul štít pozdě a stejně mi to uznalo, tak aspoň něco. Ne, radši jsem uhnul. No teďka snad
už poslední fáze. Ale tady mi došlo to palivo, takže tady to bude zlý na palivo. Zelený, musím sbírat zelený. Tak. To je zlý vozidlo. Ale horší je palivo, takže nestřílel vedle naštěstí, nevím jak to. Takže se netrefil, jak je to možný. Já jsem rád. Tentokrát se trefil. To mi to všechno, hlavně to palivo mi není. Já jsem ho objel. To já umím dobře, objíždět paliva. Všechno se střelím a pak se zabiju tu střelu, která letěla pomalejš, než jela ta loď. Vezu toho, vezu. Jsem to dovez dokonce. No to jsem nečekal. Tak počítač jsem jim dovéz, teďka bude bonus. To asi skončím raz dva, co jsou tady ty krabice ve vodě. No, kdybych nejel tak rychle, tak bych tak rychle neskončil. Jdu trošku pomalejš. Kouším, co to udělá. Si to myslím, že jdu pomalejš. Nedržím šipku dozadu, takže nezrychluju. A myslím, že jsem... Já jsem to dojel, jo. Jsem se nezabil. Sice to bylo takový těsný. 72 tisíc, já jsem bohatý. Teď si můžu koupit všechno, hele. Takže benzín, to je jasný. Štít, to je jasný. A jinak asi nic nechci. Bomby. Vyzkoušíme, no, ale... Mě bude stát život. Tohle bylo dobrý. Mám to plejtvá, tato plejtvá. Tak. Ježíš, co to je? Zabijácký včely vezu. Ach jo. Než tady mám ty blbý. 4 tlačítka musím používat. Střílení speciálek. Měnění speciálek a skákání. Bombu si tady navolím. Použiju. Teď. Co mi tam vystřelilo, ono to udělalo takový pšouk. No, trošku to tam hezky efektně boukne, to zase jo. Že by mi to mělo nějak extra pomáhat, to teda nevím. Co to trochu přímo do té vodě? Nechci bombu. To taky nechci. Jsem chtěl změnit. Jak to, že to nemůžu měnit? Šmačkám něco jiného. Štít. 6. Ale na tohle. Co to tam vyjelo vlevo? Co to je? Taková jachta. Ne. No to vůbec nemá pořádný akční zatáčeč, bych to nazval. Člověk chce udělat myšku. To neudělá ani krysu. Natož nějakou myšku. A teďka jsem ale bravurně objel ty dvě díry. A to jsem ani nechtěl. A jak to, že jsem sestřelil díru teďka? Jak je to možný? Jak ta po mně střílí, to je přece nesmysl. Nebo to je nějaká letadlová loď. Těžko poznat, co to je. Ani jsem se nepodíval, kolik tam bude zastávek cestou. A důležitý je hlavně nepřijít o palivo. Když zase ten válec. Já nezbírám ty věci nahoře, ty bonusy, ty prachy, takže to bude chybět. No, to se střelo i tu větev. On mě hned odpálí. Jsi měl válcovat silnice někde a ne tady blbnout u řeky, jak to, že ho to nesejmulo?
No to je, co proti tomu mám dělat? No jsem to nesebral. Nachází mi palivo, takže můžu střílet tady bomby ještě. Čet. Štít si vemu. Mi doplnili trošku. Budu využívat štít. A mi donese tu věc. Včely. Jsem si je nevzal. Válec. Hleda vyskočit. Včely. Mám včely. Válec. Už je nemám. Ukází mi palivo. Palivo. Tady je palivo přede mnou. Tak. To byly další dvě paliva. Já jsem si psal jenom jedno. Já chci vyskočit. Ne? Chtěl sice asi o 5 minut dřív, ale taky to šlo nakonec. Došlo mi palivo. Doufám, že se můžu připojit, ale to zase pojedu celou trať od začátku. To je zase, že jsem zkoušel nové věci. Tak a teďka už jako v pohodě, bez blbostí. Tak. Přijeme skoky. Nevím, jestli jsem si je vzal, nemůžu se tam dívat, to je daleko úplně v rohu obrazovky. No nevím, já mám nějaký slepý náboje nebo co? No to netrefí. Vůbec já ty včely vlastně teďka vozit vůbec nemusím, já si je můžu mu je nechat. Můžu si je vzít až potom na konci. Já si tady budu prostě skákat, tady nepojedu. Teď mám 2 skoky. Protože mačka něco jiného. Ježišmarja, takhle tu hra. To mám... Na to chce Gamepady, na tyhle ty hry, které jsou dělané na Gamepady. Jsem ty včely, tak. Co mě zabilo? Už nevědějí jak na mě, tak se uchylujou k nekalým praktikám. Já nechci bomby, pane bože, že já jsem si to kupoval. Štít si nemo, tak. Ne, bomba. Držel jsem štít, on to nějak pomalejš reaguje. To mě nerozstřelil, protože jsem línej střílet, nebo já nevím proč. Palivo, hlavně palivo. Já tady nejsem schopný chvíli jet. Když mě všechno se střelí na první ránu, ani nestihnu nikam uhnout, na to ani nevím kam bych měl jako uhnout. Mám 3 skoky. Snad dám 3. prst. Včely mi ulítly. Jestli jsem si bral. Samej buldozer tam je. Ve vzduchu taky není bezpečno. Mám včely. Vy jsem měl. Už mám zase. Nahoru. Útěk před buldozerem. Jak to, že on tam furt je? Čo mám? No, jsem v nějakém cíli, ale tady ještě cíl asi nebude. Bych chtěl moc. Jasně jsem střílel do něj a nic to nedělalo. Celou dobu jsem střílel, i do toho letadla. Nepomohlo. No, teďka už nevyskočím. Bránit. Zapnout štít. Se zapnu štít. Jdu to se štítem. Prázdný ostrov. Palivo. Další palivo. Jsem pustil štít. Skočíme. Já než si uvědomím, že těch pár pixelů je tam letadlo, tak už je po mně. Vezu bossy, dobrý. Jsem v cíli. Jsem. Uf. To byla jízda smrti, tohleto.
25 tisíc, no. A kolik si nazbírám tady. Pošle mě to přímo proti bedně. Jsem nějaký nějak moc rozjetý. Měním tady vůbec rychlost těm bonusů. Neměním, aha. A navíc já nemám palivo. Co když cípnu na palivo? Doufám, že by to nevadilo. Jsem bonusu. 52 tisíc. Palivo zdražujou. A radši si nebudu kupovat nic jiného, protože ten nemají štít. Tady. Já si asi koupím tady tu nukleární zbraň. Tak co teď? Teď jsou ty čtverečky zase jiný. Nějaký modul vývojářský, vědecký. Takže tři trasy, jo, podle tohohle, co tady vidím. I ta trasa není ani spojitě nakreslená, tam mám mezery mezi tou červenou čárou. Co to je za grafiku? Musím ty bomby vystřílet, to není možný, tohle já mám furt, to nechci. No, to jsou tak úplně blbý. No, jsem si to nevyzvedl, palivo jsem si nevzal. Vzducholet mě sejmula. Takže teď místo jednoho tlačítka mačkám dvě a jedno. No, vzducholetně se jíme stejně vždycky, jo. Se asi nedá vyhnout. Takže první. Teď je druhá část. Vrtulník. Díra mě sejmula, je tam stejně bulldozer. Nebo válec teda. Jsem ještě v ochranu, takže mě to nezničilo. Jo, teďka mám atomovky už. Tady došly bomby. Atomovky. Atomovku hodíme na válec. To je hodně paliva. Tak mohl vyskočit, kdybych věděl čím. Co to mělo být? Takový krátký skok. Teďka už mám jenom štít. Takže... Ještě mi to dovez. Poslední úsek asi. Možná. Pojedu a budu držet štít. Teď jsem držel štít a už ho neměl. Už nic nemám. Ještě můžu občas skočit. Ještě taky můžu trošku usnadnit. Ještě můžu udělat pár skoků. Tady zkusím takhle přeletět. Vzít si tady nějaký prachy. To je poslední skok a teď už nemám absolutně ale vůbec nic. A doskákal jsem ale do cíle, tak dobrý. Ježišmarja, to není cíl. Ještě jeden úsek. Doufám, že je jenom jeden. No, jsem přímo na minu nebo na tu díru ve vodě. Jsem zajel. No, tak teďka se tady musím ručně projet. To nedopadne dobře. Tady máme skok. Tak si to přeskočíme. Tady nic nelítá. Dá se. Au. Se teď odvážím do nich mířit. Co mě zabilo. Vychází palivo. To není vůbec dobrá zpráva. A už je tady konec. Snad tam dojedu na poslední. Na poslední čárku jsem tam dojel. A dovez jsem to. Tak teď máme bonusek. Víc jsem ani nezatočil. Zabilo mě to.
Všichni zbraně budou co? Buď mi všechny zbraně dali, anebo budou teprve dodány, že jsou vyprodané. Budou poskytnuty asi, bych řekl spíš, že mi všechny dají, to bude asi poslední mise. Final mission, no jo. Bohužel je to pravda. Nějaká skázonostný zařízení. Povezu. No a teďka podle té šílené mapy, kde ani ten čtvereček není celý čtvereček černý, tamhle na konci a na začátku. Je to šílený. To museli nakreslit nějakým větším rozlišením, pak to zmenšili. A vůbec se nezajímá, že tam zmizela polovina grafiky. Nebo nevím teda, co to má znamenat tohleto. To prostě není. A nevím, co na tohleto říct teda. Jako jedno je malý rozlišení. A druhý je, že vám je úplně jedno, že tam zmizí polovina cesty. No ale podle toho, co tam vidím, tak tam vidím 1, 2, 3, 4, 5, 6 úseků, to nepřežiju. Jdeme na to, mám tady uzinu. Šesti střelů. Skoky, hele, tady jsou. Skoky z bonusu, hele, palivo ve vzduchu. Válce, no to budou asi jeepy teda, no, jako, že by tam jezdili stavební stroje, to se mi nezdá, který po mně střílejí. Teďka budu moct vyskočit nahoru. Choď. Netuším, co mám dělat proti těm válcům. Tady jsem měl být nahoře, zbírat si ty paliva. Takže mi teďka palivo dojde. Tak sem už nedojedu. Ani jeden úsek jsem nedal. Můžu se připojit? Můžu. Jestli to takhle bude tady vypadat. Asi vemu asi... Tohle jsme ještě neviděli, naváděčky. Palivo. Naváděčky. Nevím, proč neletěli na buldozer, na bagr, na válec. Všechno tady vystřílím, tak už to šlo. Mám atomovky. Tak budu střílet atomovky. Projedeme se horem. Nic tady není, samozřejmě, abych si sebral nějaký... Palivo, teď tady je palivo. Ňami. Musím tam očima házet atomovky. Vlastně, pifni si po mně. Je to sem. Taky mi zase mi dochází, je to možný, co máme si dělat. Střílel jsem atomovku, aha, já už ji nemám. Tady můžu střílet jak chci, co to je? Speciální paliva. Vezmeme to horem. Zřejmě musím ty paliva chytat, no. Teďka se mi to zrovna nepovedlo, protože jsem nebyl pořádně rozjetý, protože jsem byl zabitý. Nemůžu ten štít zmáčknout o milisekundu dřív. Ne, prostě ne. No tak teď už mě tady zabíjí opravdu jenom vzduch. Tam nic nebylo a já jsem umřel, on se mi stává pořád. Jde mi palivo, sestřelí mě tady Rambo na ostrůvku s jednou palmou. Sem ještě dojedu. Tankovali. Si vyskočím. Radši budu střílet i nahoře. Jsem měl plnou rychlostí, vyskočil jsem krásně nahoru. A nevím, proč jsem to teda nestihl všechno vyžrat. Teď jsem nebyl rozjetý, chápu. Beru zničující zařízení a jedu. Jsem vyjde palivo. Jsem zničil to prosečníka s kulometem. A už. Měl jsem štít. Tak ten štít nefunguje. Já to držím. Výjimečně.
jsem si jistý tím, že jsem nesmrtelný. A najednou mě to zabije, tak si říkám, aha, takže já už jsem to neměl. Kouknu a ten štík mám. Tak co to je za podvody? Já myslím, že dál už se nedostanu. To prostě nedohraju. Teďka si nemůžu měnit ty zbraně, musím počkat, až tady bude hra. Atomovkama začneme. Tak teď jsem to krásně minul. Vidíme atomovku. Vidíme. Zase jsem to minul, zajímavý. Ale tentokrát tady ve vzduchu nic nebylo. Teď už jsem atomovku neměl. Mám tygraf. No, to jsem zrovna mohl hodit. Nemusel spoléhat na to skákání. Ale když tady skákání je, tak si ho vem. Respektive skokánek. Kdyby mě tady všichni furt nezabíjeli, tak bych tam možná i dojel. Ani by mi nedošel benzín. Jak mě to zabíjí, tak mě to nějak zpomaluje, nebo co mě to dělá, takže já budu tady skákat. Automaticky s tím antigravem. Protože ve vzduchu je to bezpečnější. Co jsem... No ale teď jsem to udělal blbě, nejsem rozjetý. Tady je palivo. Dobrý. Jenom jedno, jo. No, teďka tady mám Uzi a teďka už tady nemám nic dobrýho, takže si vemu ten štít. No a to mě sejme. Tady je nějaký to palivo si vemu. No, tohle třetí jsem se zase nevzal jako minulé. Tu ani první si nevemu. Jo, vzal jsem dokonce. Vázok. Tak to se nedá, tady je všechno všude. Palivo. Spoduje jsem vzal štít. Tentokrát zareagoval. No, vychází palivo. Ještě mě tady zabijou, když už je konec. Dejte mi tu věc. No a teďka budu kde? V nějakém tunelu. No, si vystřelí klidně dvakrát. Jednou to vykryju štítem, po druhý ne. Co to je za blbý modrý věci, které nejdou se střelit? Co to je za lodě? Takže nejdou se střelit. No, jsem se vyhnul palivu. Tak mám bomby. Máze bomby. Jeď se, sakra, se tady zdržuje. Jsem byl přilepený na zdi, zase nevím proč. No, došlo palivo. Já jsem jeden výskok ještě. A možná, kdybych to hrál na gamepadu, tak by to šlo líp, protože tady přehazování zbraní a ty výskoky a všechno. No škoda, že jsem ten poslední nedal, no ale tam už je to moc. Ne? To se nedá pořádně mířit na té vodě. Když vyskočím do vzduchu, tak tam je to mnoho lepší, no ale zase musím být rozjetý, musím vyskočit, když tam jsou ty paliva. A ještě můžeme vyzkoušet teda nějakou těžší. Počkej, on to teď ukazuje. A to jsem jel jako tu trať. Já vůbec nevím tady. Jestli na začátku, když si vyberu to easy, jestli je to kompletní trať, kterou bych teprve teď dojel, nebo je to první část teprve. Na moment ukážou, jak se to hraje. Takže já si tady vyberu. Jo, tady. Počkat, easy. To, tady. No to není kompletní trať, tohle má dva úseky.
někde je start nahoře nebo dole. To mi nikdo neřekne kde. Pak je tam jeden úsek a druhý a pak je cíl. Ale pak jsem pokračoval dál a dál a dál. Až do poslední. Medium a dáme hard. Jsou ty laserové zbraně. Tak se, jak to bude vypadat. A nebo to jsem šel... Jsem se dostal až do toho hard. Mně to připadá... Že jsem v tom hard. Byl. Začal na easy a dostal jsem se až někam sem. No, těžko poznat, jestli tady to bylo ono nebo nebylo. On mě zabije během toho, co já stoupám. Nevypadá to tady nějak úplně odlišně teda. Ani tou obtížností mi to nepřijde, že by to bylo nějaký těžší. Přijde, že je to normálně těžký, jako to bylo. Nachází mi palivo úplně stejně. Džungle, to je nějaký hodně zelený, to nevím, jestli bylo. Co bych řekl, že taky, že jo. Nevím, jestli to je nějaký vzdušný věci. Tak já jsem mohl sejmout. Ještě si vyskočíme. Já jsem ho vůbec neviděl, ten vrtulník. No, jsem to krásně všechno objel. Vypadilo tentokrát. Celou dobu jsem mačkal a já už jsem to neměl. Tak jsem to mačkal, jak jsem chtěl. No, tak nevím, jestli jsem se napojil, jestli jsem z toho easy dojel až do hard, anebo jestli tohle jsou nějaký jiný. Každopádně vez jsem ty laserové pušky, které jsem vez i předtím. Schválně, když dám medium, jest co povezu. Nuclear device. No tak asi jsem projel tady to všechno, že jsem se dostal až do toho. Do toho hard a byl by to prostě konec hry. A i kdybych dal hard, tak ten konec hry asi nastane jenom dřív. A začnu někde v prostředku. To se mi nějak nezdá, ale asi jo. No tak co o tom můžu říct? No grafika... nic moc, no. Ale s tím se asi víc udělat nedalo, ale má to pěkně animovanou tu vodu. To je pěkný. No ale potom, když tam lítají ve vzduchu nějaký ty věci, tak já to ani nevidím, že to tam je. A když si už si toho všimnu, tak už je pozdě. A jak ono to střílí pomalu, tak to nestihnu zabít. Míření je samozřejmě blbý. Těžko, špatně se míří. Ty ukazatele na tom monitoru jsou hrozný, protože tamhle vpravo dole mám počet skoků. Což se ještě blbě ovládá na té klávesnici, protože to mám zvláštní tlačítko. A když se chci teda podívat, kolik těch skoků mám, tak tam musím zajet těma očima. A pak nevidím zase, že po mně něco střílí a tak. Případně to můžu zkusit, zmáčknout, což by šlo třeba na gamepadu, tam by to bylo asi v pohodě. Ale tady... špatně se mi to ovládalo, ale to nebyla chyba ani té hry. Ale občas mi třeba vynechal ten štít, který jsem měl. Mačkal jsem ho správně, držel jsem ho. A nebylo to... že by to bylo nějak těsně mě někdo trefil. Já jsem prostě viděl, že bude problém, tak jsem začal držet štít. Teď ten problém nastal skutečně, asi sekundu potom. Což je dost dlouhá doba. A... ten štít nebyl hozený. Zabili mě. A přitom ten štít jsem měl a všechno mělo fungovat. To se mi stalo několikrát. No v té grafice bych vytknul akorát ty mapy, které někdo... si vůbec nedal záležet. Prostě, že tam chybí půl cesty. Nikoho nezajímalo. Prostě to tam plákli a hotovo, nazdar. Někdo dostal za úkol, dej tam mapu, zmenší a dej tam. Taky zmenšil, dali tam a bylo mu jedno, že už ta mapa nedává smysl. Tady třeba tyhle ty na začátku, tady je to krásně spojený ta cesta. V pohodě, ale tam jak člověk hraje dál, tak tam je rozpadlý. Tady je přerušená taky několikrát. No, takže já mám do cíle dovíst, vždycky je tam pár úseků,
musím projet a na konci mít doveženou tu věc, kterou mi dali, abych ji dovez. Jinak se ženská naštve. No a pokaždý, když mě zabijou, tak ta věc ze mě vypadne. A ukradne mi ji ten soupeř, nebo kdo to je, v tom černém, v té černé lodi. No a ten mi zase přiveze, nechá se zabít a já si to můžu sebrat. Tak jako v pohodě, ale to zpracování, jako když tam všichni po mně hnedka střílejí a třeba ty jeepy, čemuž jsem říkal, že jsou válce, to tak vypadalo, co jezdí po suchu, tak tam přilítnou, odprásknou mě a prakticky se nedá nic dělat. Takže je hratelnost taková horší a vůbec jsem jako nepochopil, proč se přidává plyn šipkou dolů. To teda netuším. Takže za mě průměrná hra a hrozně těžká teda. Ale na Gamepadu by to bylo lehčí. To přepínání těch zbraní taky, to je... Já chápu, že ty zbraně, co si nakoupím, ještě jsem tam měl nějaký boost a tak, to jsem ani nějak nevěděl, jak se používá, nebo jestli se to používá automaticky, stejně jako to palivo, to jsem měl asi automaticky víc. Tak já si tam navolím speciální zbraně a musím jí střílet jiným tlačítkem. Jako, chápu to. A je to asi logický, že si to nechci plejtvat, ale nic vlastně, takže to chápu. A to jiný tlačítko mám jenom na ten kulomet, kterým střílím furt. A mám ho nekonečno. Takže to je asi v pohodě. No, takže za mě průměrná hra. Je to sice hratelný, má to nějaký nápad i vtip, když tam vozím ty vražedný vosy nebo včely. Ale... S těma 3D hrama je to vždycky s tou hratelností takový trošku ošemetnější. No. Co se dá dělat? Ale ta grafika té mapy teda ošemetná není, tam je to čistě jenom odfláknutý člověkem. A to teda vypínám. A budu losovat, co budu hrát příště. Tohle to bylo, jak se to jmenovalo. Já nevím, jak se to jmenovalo. No jo, to bylo Hydra. Odstranit. Tak, snížíme posílení. 13. Tak. Tak a jaká platforma to bude příště? Zase Links, po třetí za sebou. Oni mě snad vyslyšeli, že za chvíli to bude vyřízená platforma. Protože už nebudou hry. Takže Links... No a hra z Linksu, tentokrát, Backland, to je ta dobrá hra, ale na Linksu, jo. To jsem teda zvědavej, to je ta dobrá strašně šeredná hra, to by mohlo být dobrý i na tom Linksu, ale tady to má mnohem menší rozlišení, takže to bude muset být o hodně jiná verze než na těch jiných platformách. To jsem na to zvědavý, jestli to bude taky tak dobrý. To jsem opravdu zvědavý. Takže dáme další náhradníky. Gordo 106, The Mutated Lab Monkey. Aha, nějaká zmutovaná opice. Tak to neznám. A druhý náhradník. Super Squeak. Tak to neznám taky.
Zní to jako nějaká plošinovka. No, tady se můžete podívat na odkaz, je i v popisku videa, jako klikací, kde najdete seznam všech mých videí, můžete mě i podpořit, zároveň podpořit nějakou platformu, která se bude časovat, či bude se losovat častěji, díky tomu, díky té podpoře. Zároveň dostanete odznak tady pod kameru s nějakou schopností. A nebo si můžete pořídit hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu hrát Packland. Nejvošklivější hru. No, bych se asi, ale skoro bych i řekl, že jo. Nejvošklivější hru, jakou znám, ale výbornou. A hrozně mě zajímá, jak bude zpracovaná na tom Linksu, kde je malý rozlišení. Takže se musí hodně věcí měnit, aby to zachovali, jak to má být. Takže to jsem zvědavej teda. A jaká bude hratelnost? Naposled jsem to hrál na NESu, myslím. Myslím, že na NESu. Tam to bylo dobrý. Takže jaký to bude tady? Na to se těším docela. Že by to mohlo být dobrý. Mohla by to být dobrá hra. A to je vždycky dobře.